Teď říkaj mi rejža, budeš mi pomocný. No jistě. No tak běž ty už, dělej vagy, jsi tady hvězda. Tak dělej, dělej. Já to je. Ještě náhodou a zapí ještě. Už, už, dobrý. Jde. Dobře, dobře, dobře. Tak on naspoření ten kulí. Dobře, mám jenom ještě, ještě, ber ho. Maký, dobře, dobrý, bombí. A ty na zemi, ne? Ne, ser na to, to je jíže. To je jíže. A tam skočí. To je ty vaši, ty vole. Ty bytko, vole. Já bych dal jednu radu, bude. Vyslík ho. Ej, ty vole, ono tady vyslíká. Ty pěti taky oko má ten, vole. Ej, já ty, já ne, vole. On je jenom na složení. Vy zná, kdy jich držili ruce. Ne, pim, pim, vadí. Ty jsi odtud! Ježiš, nenechvíl! Jo, tady tady zatečka! Vagy, bombi! Vagy, bombi! Naxi, podkopni ho, dělej, podkopni ho! Ono to se drží! Dělej, Vagy! Nenechej se, kurňa! Ty vole, dívej, jak ho drží, vole! A proč? Ty pičo, taky rozbitý pusí. Dělej, jo, zkus kopačky. Dělej, Vagy. Co dám na YouTube, musíš vyhrát. Musíš na YouTube, to pojede. Kok, Zenku? No tak ho zabij. Tak ho zabij. Ježíš. Ježíš, Vagy, nevachruj tady. Kde mu kopačku? Kopačky. Lopaty. Ale už jde na to, na ruce. Na rany. Máš lepo. Jo, jo, tak... dobrý, volej. Ale to s tím zrno, tak ho dodělej. Já za to si ruku dva policajti. Někdo jinde pojde pokračovat. Dožíváme si jinde, jo? Jo, Mara to dokončí. Já, no já to nespoň dokončí. On to dokončí, že dá se to. Babi, možná dokončí dítě. Počkej, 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 počkej. A píčovi. Zruba, si natáč! Zruba! Ježiš, tak jo, retoška. Mám už je goši, ale já se zvážu. Počkej, ještě srbe. To Vagy. Vagy, jo, vítěze. Ooo. Po to zvenu. Viktor. Borče, můžeme dát někdy odvetu. On už odchází. Tak jo, dobře. Viktor, ty pičo, tak to je to. Ale já bych chtěl mít taková krevole, protože já jsem ženská, protože už tady všechno. Nebudu se za ním přijít. Co? Já bych se vrátil, když jsem takovou pesmí. Šampona musím natočit. Hoši, hoši ty. Jo, on má ten, Viktor.